Nádherné středeční ráno vám přeji a já hned jako první zprávu mám jednu nepříjemnost z Prahy. A na vlakovém nádraží v pražské Libni se krátce před 10. hodinou večer srazily dva vlaky. Po nehodě začala jedna z lokomotiv hořet. Záchranáři museli ošetřit jedno ze strojvedoucích a několik cestujících. Provoz na trati je stále odkloněn. K jeho obnovení by mělo dojít během dnešního dopoledne. Až do pozdních nočních hodin pátrali policejní potápěči i hasiči po muži, který se utopil v nádrži ve Starém Městě u Uherského Hradiště. Během koupání se ponořil pod hladinu a už nevyplaval. Od neděle jde přitom o 4. utopeného člověka. V Praze na Černém mostě okradli dva muži diplomata. Stačila chvilka nepozornosti a jeho kufřík byl pryč a s ním mimo jiné i tajné dokumenty. Zloděje hledá policie. Spojené státy se vzpamatovávají z velkého šoku, který způsobilo silné zemětřesení ve státě Virginie na východě USA. Seismologové nevyloučili další otřesy. Rybáři zažívají úspěšnou sezónu. V posledních týdnech se podařilo chytit už několik rekordních úlovků. Tím zatím posledním je bezmála 2 metry a 30 cm dlouhý sumec. Ulovil ho z velkého rybníku u Karlových Varů pan Hodina. No a na takovouhle rybu přičekal dlouhých 35 let. A pojďme ještě na sportovní noviny. Český fotbalista Daniel Puděl si zahraje milionářskou ligu mistrů. Belgický Genk totiž zvládl odvetu 4. předkola a doma porazil izraelský tým Maccabi Haifa. Ale byly to nervy, rozhodnout museli až penalty a v nich zazářil právě Puděl. Český fotbal možná bude řídit poprvé v dějinách žena. Bývalá rozhodčí Dagmar Damková potvrdila, že chce kandidovat na post předsedkyně fotbalové asociace. Tolik první ranní zprávy, já už předám slovo do studia svým kolegům, kteří, jak jsem tak viděla, mají na stolečku nastřádané dnešní noviny, tak vám poví určitě, co dnes píší. A já vám přeji nádherné ráno a na viděnou se těším opět za půl hodinky. Ano, já vás zdravím, nádherné středeční ráno a zprávy dnes začínáme v Praze. Na vlakovém nádraží v pražské Libni se totiž krátce před 10. hodinou večer srazily dva vlaky. Po nehodě začala jedna z lokomotiv hořet. Záchranáři museli ošetřit jednoho ze strojvedoucích a několik cestujících. Provoz na trati je stále odkloněn. K jeho obnovení by mělo dojít až během dnešního dopoledne. Ze synagogy vietnamská tržnice. Tak to teď vypadá ve Velkém Meziříčí. Židovská obec totiž synagogu kvůli nedostatku peněz na opravy pronajala vietnamským obchodníkům. Místní lidé i turisté jsou zděšeni. Spojené státy se vzpamatovávají z velkého šoku, který způsobilo silné zemětřesení ve státě Virginie na východě USA. Seismologové nevyloučili další otřesy. No a teď vám ukážeme jednoho hodně agresivního jedovatého hada z Asie. Jde o bojgu stromovou a právě nyní se v zoo ve dvoře Králové nad Labem líhnou její mláďata. A jde o další úspěch chovatelů. Tento had se totiž v zajetí rozmnožuje jen velmi obtížně. Tak ode mne je to prozatím vše. Já jsem mezi tím nakoukla do scénáře, co vás čeká ve snídani. Toho máme dnes spoustu zajímavého, ale za malou chvíli se budeme učit péct citronový koláč, tak si to nenechte ujít, ať doma překvapíte. Já vám k tomu přeji dobrou chuť, nádherné ráno a těším se opět za půl hodinky na viděnou. Tak a co nás ještě čeká? Karla nám za malou chvíli prozradí, jaké nás čeká počasí. Myslím, že bude pekelně horké, tak se radši si poslechněte, čemu se vyhnout, abyste nepotkali nějakou nepříjemnost. No a taky Pepek Námořník v 7 hodin a 17 minut a dnešní díl se jmenuje automobilové závory. Tak si ho taky nenechte ujít a já vám k tomu přeji nádherné ráno. A to je opravdu ze ranních televizních novin dnešních už ode mě úplně všechno. A já vás ještě pozvu na další zpravodajskou relaci. To jsou odpolední televizní noviny v 17 hodin. A nalákám vás třeba na to, že dneska bude probíhat pohřeb obětí z Mukařova. My tam budeme na místě. A jak jsem už řekla, bližší informace vám přineseme v odpoledních televizních novinách. Já vám přeji nádherný den.